Nazdar. Jak se máme? Ahoj, Vary, ty jsi streamovala, já jsem si ani nevšimnul. Tak díky, že jste přišli na návštěvu. Já jsem totiž dolítl ke komplu, že po 8 hodině rychle jsem to naladil, pustil, šel se psem udělat kafe, abych byl tady. A trošku změnám oproti plánu, co mám na Discordu. Takže dneska nebude satisfactory. Ale to, co jsem chtěl včera v noci pouštět, ale pak jsem to nepustil, takže bless unleashed. Uvidíme, co to bude. No já jsem to chvilku hrál, takže už vím, co to bude, a hrál jsem hlavně jednu z těch předchozích verzí. Dokončili jste ho, super, super, tak gratuluju. Tak odškrtla jedna hra, zase něco novýho. Jinak ahoj Pinky, Vary, Maxiku. A jak se máme všichni? Akorát nechápu, proč mi Stream Elements řekl, že jste přišli 3 a pak 5 ještě. Uvidíme. Jestli jsem tam něco blbě nastavil? Jo. Je potřeba hlasovat, takže všichni na Discord a dát hlas. Musíme víc zpropagovat ten Discord, Vary. Já už ho mám, že Stream Elements by měl každou půl hodinu, když je tady dost lidí, tak by měl vyskočit s Discordem, pokud teda je v posledních 5 minutách, nebo co tam je nastavený, minimálně 5 zpráv jsem tam dál, aby tady někdo byl. Takže to se jaký musíš nastavit? Nevím, jestli to máš, teda možná už to máš. Já právě přecházím na Stream Elements. Ještě tam musím přeházet nějaké nastavení. A tam se totiž dá ve Stream Elements nastavit i ochrana proti tomu, aby tam někdo dával takový ty velký ptáky ze znaku a aby spamoval třeba nějaký věci, velký texty a podobně, takže to se tam dá všechno nějakým způsobem nastavit. Počkej, nechci ukončit hru. Dobře, tak musím takhle. A já jsem něco dal a nevím, co teďka. Sakra. Já jsem to asi pustil. No, já jsem nic dělat. Ahoj, Crazy, ahoj. No, já právě teďka všechno připravu, takže dneska jsem teda nemaloval, ale včera jsem maloval toho, ten emotikon. A mám v plánu ještě udělat 2. Ten hello, vlastně ten musím překreslit, nebo chtěl bych ho překreslit, mám tam nějaký nápad a pak ještě jeden a nevím, který tam dál, asi nějaký vymyslím. Tak, mě to dalo tady na mou postavu. Takovouhle mám postavu teďka. No, ale my si uděláme úplně novou. Takže, kde to máme? Já si jenom stlumím zvuky prvně. Jak to máte víc se zvukama? Není to moc hlasitý? Se zdá, že jo? NPCčka trošku stlumíme. Hudbu můžeme nechat asi. To by mohlo být dobrý, ne? Tak, teďka já se musím vrátit, kde to je. Tady je to takový strašně nepřehledný. Já jsem asi slepej. Hmm.
Tak to musí být tady. Jo, tady, close. Jo, výběr charakteru. Jo, už jenom to ovládání, pravý tlačítko a space, je to takový divný. Musím teda říct ze začátku, že tak, jak jsem zvyklý hrát a memoučka, tak je to tohle pro mě strašně nejnezvyk. Jsou tam některé věci, které jsou divné. Nevím, jestli je to dělaný hlavně pro konzole nějak, prostě je to přebraný, nebo jestli je to dělaný prostě pro telefony nebo něco, fakt netuším. Ale je to takový divný, ale ono byl divný už ten původní, jo. Někdo mi říkal, že už to vydávají po čtvrté teda tady tuhle hru. Takže uvidíme. Takže bude to jako docela bláznivý, uvidíme, co to prostě, jak to bude fungovat, no. Ale vypadá to jinak docela zajímavě na to, že si to člověk vyzkouší, zahraje si tam MMOčko, ale nemyslím si, že je to na nějak dlouho, jo. Tím, že oni se pokoušou už po čtvrté prostě se tohle... Když jsem to zkoušel minule, tak to bylo nehratelný. Člověk zmáčkl spell a ten spell vyletěl za 10 vteřin, jo, takže uskočil a postava uskočila za 6 vteřin, jo, takže to bylo prostě takhle šílený, takže tam prostě každou chvilku člověk umřel, ani nevěděl na co, jo, jako... Blázinec to byl hrozný, lagovalo to, dělalo to strašný voloviny. Sice už se blížím na spoluúčast, ale nečím komu říct. Komu říct o co? Tak, tady si vyberem postavičku, ale já se jenom podívám tady ještě něco někam hnedka. Protože jsem tady měl pootvírané nějaké stránky. Tak, akorát ti neřeknu. Jestli ti jde o emotikony, tak dej si pak vyhledat normálně creator emotikon nebo Twitch emotikon a nějaký ti to najde. Jsou placený, třeba kolem 4 euro nebo dolarů prostě, že ti udělají sadu. A nebo potom vlastně jsou i nějaký free, kde si můžeš udělat sama. Ale ty jsou, myslím si, že nejsou prostě dobrý, no. A já si tyhle věci radši dělám sám, akorát to zabere strašně moc času, takže já se to vlastně musím naučit prvně, takže prvně se v Adobe Illustratoru znovu učím kreslit a dá to teda zabrat, no. Ale některé věci si postahuju a pak z toho poskládám vlastně to, co chci. Tak ale jdem na to, nebudeme zdržovat. Vlítneme se podívat, co tady je za postavičky. Takže je tady Crusader, buď Human, nebo Ipin, jsou nějaký takový morčata, nebo co to je, nebo opičky, já nevím. Počkej, jak z toho se vrátím zpátky, obek takhle. Takže takovýhle prostě tank, nějaký štít a meč. Pička, no. Pak je Berserker. Počkej, co tady máme? S mečem a štítem. Jo, prostě tank, no, v první linii. Tak, Berserker. Ten může být jenom Varg, takže taková... Bych řekl něco mezi lvem. Tady. Obouruční zbraně a bude prostě mít nějaký stack, si myslím, a takovýhle věci, takže bude dávat asi je hodně damage. Potom Ranger standard,
Elfíci. Mage. Tady je elf, anebo human. A u mage je to jasný, že jo? A pak priest, takže healer. A ten může být human, nebo, počkej, Ipin. Jo, Ipin, ty jsou prostě bezpohlavní asi. A tady jsou, buď, ne, zase jsem na to kliknul. Dobře, jak se vrátím zpátky, back. Space. Prsatice, aby tam nebyly. Prsatice tam moc nejsou. Hele, já ti to ukážu, jo. Když ti dám tady human a female, tak můžeš vlastně tady upravovat všechno, to si pak ukážem. Já si asi budu dělat chlapa, protože ženskou už mám. Jo, ale tady vidíš prostě, že ti to něco dá na výběr, s čím si můžeš jako, s čím můžeš začít. Takže tady děláš nějakou takovouhle. Dáš si očko a teď si můžeš vlastně customizovat celou tu postavu. No a máš tady, teď nevím, která ta část je tady tohle. To jsou ramena, krk. Ruce, tak to nebude tady. To bude v tom... Tady. Skin. Tak to nebude tady ani. Kde to je? To musí být tady. Počkej. Just size, jo tady. Jo, nic moc, jako. Takže ta velikost není moc velká, neboj. No ale my se vrátíme k tomu výběru. Space, dobře, nejde na to kliknout. Prostě jako divný, no. Tak za co budeme hrát? Mage, ne? Tak co vyzkoušíme? Ranger, Berserk nebo Crusader? Čekám minimálně na dva hlasy. Tak co to bude? Tak, Crazy nám tam dala králíka, tak ten tam není. Tu s polívkou, křupinkami, v ní smaženýma. Takže já jsem celou dobu na tebe mluvil a ty stejně nebyla dobře. Tak co vyzkoušíme? Ranger asi ne, ten vydal spíš buď Berserkera, anebo Crusadera. No říkal jsem ti, jestli tam psala o tom, že bys potřebovala emoty, tak aby si zdala vyhledat Twitch emotes creator a buď ti to najde prostě nějaký softwarky, kterým asi to můžeš vytvořit, ale těch free je málo a nejsou moc dobrý, anebo jsou hlavně v telefonech. A potom jsou minimálně tři stránky, které dělají docela zajímavý a mají to někteří streameři. A ty stojí, tam to stojí třeba kolem 3 až 5 asi dolarů. Celá ta sada, ale nevím, kolik jich tam je. To jsem neskoumal, já jsem prostě se díval jenom na obrázky, abych měl nějaký námět toho, co se dělá. Takže Berserker, dobře. Jednohlasně zvoleno. Výborně, Pinky. No nějak takhle, počkej, já to tady nechám a dáme si samozřejmě, hele, ta ženská nevypadá věru zle, ale necháme si chlapa, ať jsme pořádně, wow,
Jo, já myslím, když to napíšeš takhle, že to bude. Tyjo, to je nějaký skoro tygr. A od tečky. Novem prostě jednobarevné, je to jak z Vovka, tohle teda trošku mi to připomíná. Worgen, nebo jak se to jmenovalo, typo postavy. No, tohle nic moc. No, ale určitě nechci tečky. Tak dáme očko, vezmem třeba tady tu postavu, jdem z ní vycházet, jo? Tak. Můžeme se pojít na ksichtík. Takže co můžeme vlastně tady kustomizovat? Jo, obočí mrká na nás krásně. Takže mu dáme nějaký hodně zamračený, ne? Ať jsme jako... Ještě víc takhle. Tak, pozice očí. Takže můžeme tak k sobě, od sebe a tak podobně nahoru. Takhle. A jak to dal takhle nějak, ne? Velikost? Jako dá se tam vytvořit, u toho člověka se z toho dá vytvořit pěkná příšera teda. Malinký oči nebo velký? A tady moc velký nejsou, ale... Ještě pozici takhle, dobře. Dáme velký. Tak. Máme ještě takhle roztáhnout. A trošku... Rotace. No takový smutný pohled. Chudáček. Tak, tady můžeme mít barvu. A co, pořádně krvavou, ne? Červenou. A ještě můžeme dát si tmavou nebo prostě křiklavou. Pak velikost. Těch očí. Jestli tam bude nějaký bělmo nebo ne. A tam je potom rozhodující totiž to, že tady dál je vlastně to bělmo barva. Ale že se tam může dělat, já nevím. Asi nějaký, asi černý prostě. Tam se dá totiž vybrat takhle vzoreček toho, jak to bude vypadat. Jo. Takhle. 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 Jo, tohle vypadá divně. Já bych mu nechal asi takhle normální očiska. Šup. A to je zase barva toho, pokud tam má nějaký ty... vzory v těch očích, tak je ta barva vlastně toho vzoru. Tak, tady máme nějaký malování. Aby jsme z něho udělali ještě víc zlýho. A nechám asi ten, počkej, ten základ. Tohle dáme. Tak. A tady máme, jak ty linky jsou vlastně velký, že můžeme zmenšovat nějakou šířku, jak je to prostě roztáhlý. Takový blázinec, no, takže nějak takhle to můžeme klidně nechat. Tady. Počkej, teď si, dobře, teď tě nevidím, ale otoč se. No. Tam jenom, jak je to široký, prostě přes tě oči. Tak, to máme ksichtík, jo? Pak máme nos, můžeme si hrát tady s nosem. Já zase prostě pozici, hejbát. Velikost, si má velký, malý frňák. Šup. Tak tady asi necháme tak nějak normál. A velikost toho předku nahoru, dolů, prostřed. Tady víc není. Takže to máme nosisko, pak můžeme vlastně tady ještě
Zkus si jenom něco. To je zdarma? Ano, to je zdarma. To je na Steamu. A když si to tam vyhledáš, tak vlastně to tam je to tam teďka zdarma. Vydali to před pár dny? 6. 7. Tak, tady máme takhle, si můžeme hrát s umístěním papule. Jestli nám budeme načit nebo smát. No, dává si tak neutrál nějakej. Zde nevypadá jak lev, tyjo, to vypadá spíš jak... Je ty. Já si moc tady toho, s tím to nenadělám, no. Jaký bude mít trty? Počkej. Přidáme takhle nějakou červenou, zelenou. No už s ním zase točím. No, asi bych to moc neřešil, prostě tam něco prdnem. Intenzita. No na téhle postavě to asi moc nevykoukáme, že to necháme takhle. Nic tam toho není. A vlásky, tak tady budeme mít nějaký účesy. Takže buď takhle. Tohle vypadá zajímavě. Ale nic moc. Mě teda zaujalo tohle. Tak. To vypadá tak zvláště. To jsem ještě nikdy neviděl, jak si to necháme. Tak, můžeme mít ten knírek. Tak, tak. Asi to necháme jen takhle. Tady ty fousíska tam nechcem. Takže tady máme... Bratku. Tady na Logana. A tady pořádný fousíska, ne? A teď barvu těch vlasů. Hrávám Tyrkis. Druhá barva. Počkej, tady spíš takovou nějakou... Rezavou. A tuhle mu změníme taky, ne? Na rezavou. Na žlutou, to vypadá dobře takhle. Jo, tohle je, jako na člověku to vypadá dobře, na těch ženských, protože to je vlastně, jak se ty vlasy lesknou, jako jo, takže tady to není moc vidět. A vy to nebyl mončičák, jo. Já myslím, že dobrý, ne? Face? Ale tady asi moc nemáme co, jako... Ušiska. No, malý souhnus. Tak dáme tak nějak... No, necháme. Chin. Já myslím, že to můžeme vrásky, tam dáme pořádně, ne? Vrásky kolem očí. Moc nevypadá jako vrásky, ale dobře. Tak. No to už, ale takhle vypadá drsně, ne? Než takhle prostě jako
Bábovka. Tetování na ksi... Oh. No tohle je hrozný. Tohle je brutální teda. Tak, barva tetování. Kaž. Růžovoučkou. Dědeček z důchodňáku. Tak musí se mi to trošku podobat, ne? Ne. A tam to asi, ale abych to nedával až tak. Ale ta zelená vypadá dobře tmavá. Zase si mě otočí, pojď sem. Takhle to není úplně černý, tak je to dobrý. Čau. Inkognito. Jak se máš? Přišel se podívat na MMO roku. Můj syn říká, co jsem to hrál asi předtím půl hodinku. A říká, takže to není nejhorší hra? Nejhorší je hra, ta, co, to, co vydali předtím, před rokem nebo před dvouma. Tak uvidíme, jak se to bude dát hrát potom. Tak, tady mám ještě intenzitu. Šup. Oni to, že to je takhle jenom málo vidět, jo? Dobře, jak to se světlíme trošku, ne? Takhle to vypadá, no. Chci být strašidelný, takhle. No zkoušíme dneska tady tu šílenost. Uvidíme, jak se zlepšili za těch pár let, co vydali Bless Online, tak teďka vydali Bless Unleashed, tak uvidíme, jaký to bude. A hlas? The desert is not the place for mercy. Hurry, open it up, hurry! To se k němu hodí, ne tohle? Who wants to travel with me? Who'd like to test my performance? Of course I know how to speak Orcish. The Great Spirit will walk with us. Ahoj, Švejčíku, čau. I have a way. Have you been to Padana? Do you wish to continue or surrender? Alaba? Alabando? Have you been there? Do you have any questions for me? Tohle se mu hodí. Ne. Hurry! Die an honorable death. Počka, tak. The desert is not the place. Do you wish to continue or surrender? The desert is not the place for mercy. To můžeme nechat. Tak, pak tady máme tělo. Takže můžeme mít takové obrňáky přerost s hlavou velkou. A nebo lidi putáček s velkou hlavou. To vypadá. Ale tohle si... Takhle to musí vypadat. Co je to za hru? Bless Unleashed. Je to MMOčko. To nechám takhle, to vypadá bombasticky. Tak. Svalnaté, jasný. Počkej, to máme jako barvu. No, to necháme takhle nějak, to nebudeme moc řešit. Jak se jmenoval ten? Hellboy? Uděláme Hellboye z toho. No. Počkej, tohle mu tady ještě předěláme, snavíme mu to trošku. Jak se nám leskne namazaný olejem.
Grinch v růžovým. Jo, on fakt vypadá jak Grinch, že jo? Tak, tetování na tělo. Ale nic moc, tady tohle, jediný tohle tam můžem dát. A intenzita. Zase to dáme trošku jen takhle. Ahoj, kačebatko. To je brutus tohle. No a takovýhle příšerky si tam můžete teda udělat. Tak, tady můžeme ještě krk prostě udělat pořádnej, nebo... Abych to nechal takhle nějak, jak to bylo. Ramena. Ale buď svěšený, a nám takhle jako pořádný. Necháme takhle, ne, uděláme z něho pořádnýho týpka. Když má nosit tu... Oh. Tohle je brutální. Ale jako... Je to sranda, ale zase nemusí být až taková příšerka. Tak. Tak mám takový trošku pocit, že nejlepší na té hře bude tvorba postavy. To jako mají fakt docela vymakaný. Tak, velký ruce. Pořádný pazoury, ať chytne tu obouruční sekiru pořádně do ruk. Krátký nechytne. A k tomu necháme takovouhle nějakou akorátní. Tohle nos. Takhle nějak, ať to je pořádně vazou. No. A ještě jdem teda na ty nohy. To je pás, tady něco takovýho dle. To tam necháme. Tak, teď nevím, s čím mu hejbu. Tak, teď máme... No, počkej, já si ho musím pootočit. Ať ho vidíme pořádně. To strašně blbě se ovládá tohle. No pojď. Ty byla. A to jako, jenom jsem to chytl myší a vůbec se tím nehejbu, jo? Já můžu tohle. Ale jak ho pootočím? Jinak než myší ho nepootočím. No dobře, tak necháme to takhle. Asi nebudem z něho dělat úplně jeho... To jsou stejné jenom. Tak, lítka, nahoru dolů, tak... Vlastně nemusíme dělat kuře. Tak, to dáme tak normálka. Tak, máme hotovou postavu! Bude se zmenšovat a zmenšovat. Ale máme z něho pořádnýho ďáblíka. Takže máme všechno, tak můžeme dát péčko. Jo, zase myslím, nevím, jestli na, když na to kliknu. O, tentokrát se to podařilo. Tak, samozřejmě. A enterem vyberem a jdeme na to. Teď bude nějaký intro. Ne, ještě ne. Až teď se přihlásíme. Where the light ends. A black
black blade shall split the sky. And Luminous will return to sow the seeds of shadow once more. Famine and decay will follow in her wake. And the lash of war will be unleashed. Cries of despair will fill the air. And herald the coming of the undying. An ancient seal will be broken. And an army of chaos shall rise from the breach. Only a bearer of the lantern may be able to hold darkness at the door. The die has been cast, and Luminous awoken. Before the goddess of darkness can conquer all, go forth and find the fragments of the gods. Tak jsme tady. Jsme ve hře. Jak vidíte tady na boku, vlevo, nahoře, tam máme vlastně kombo, takže jak budeme bojovat, jak vytvoříme komba. Spacem prostě máme takový úskoky. A shiftem prostě zdráme. Tak vlastně můžeme krásně otáčet. Teď jsme skoro vidět sakra pod tím brněním. A pak tady máme tohle, jo, takže jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté. No, teď se to neudělalo po čtvrté, tak ještě znova. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak jedno kombo. Pak je jedna, dva, tři, čtyři, pět. A pak ještě kombíčko takhle, jedna, dva, tři. Aha, a pak je balance strikerom. Aha, to budeme asi často využívat. No, neudělal jsem z něho chlapáka, no, tak rozmnožovat ho nebudem, ne? Nevím, jestli je to samý, ale je možný, že to ovládání je takový upravený k tomu, že tohle, že bych se tomu nedivil. No, takže to jsou základní údery vlastně myší, jo? Takže když klikám pravý, levý tlačítko, a pak jsou tady dole ještě 1, 2, 3, 4, a já si zase musím přepnout na anglickou klávesnici. Vždycky to zapomenu tady u těch her, takže mám jedničku. Jasné. Tohle budeme mít rádi. Tak, a pak máme ještě tohle. Pěkný. Máme z čeho vybírat. Tak, teď máme tady takový tutoriálek, dobře, tady musíme mávat kamerou. A musíme projít ten tutoriál tak na začátku. Tak. Počkej. Control? Je jump? Aha. Takže jasný. Kontrolujeme jump. Bych si měl asi předělat. A tady můžeme s prvním někým bojovat. Tak proti takovýmhle slabochům to jde. Za chvilku tam budeme mít nějakýho bossíka, myslím. A jenom takovýho testovacího. Asi nějak můžeme sprintovat. Počkej, co tam bylo F1?
Jo, že se můžeme vyhýlovat, no věca. Aha, jasný. Tak. Šup, a teď zkusíme najít tu čtverku tohle. Tak jsme ho trošku mlátili, no. No tak to je paráda. Počkej, co máme C-čkem? Oh, pěkný. Jako ty komba mají asi udělaný hezky, no, bych řekl. A mně se líbí tohle. To je prostě bomba. A dobře, jak mi dal taky jednu. Au. Máme ho v pohodě, úplně easy. Tohle bude hodně silná postava, to vypadá. A teď už jdeme jenom pokecat, myslím, ne? Další tady takový malinký bosíček. Tady mám docela strach. Já tady, že si ho můžeme zaměřit. A pak jdou všechny útoky denně asi. Au. Matíš na blbou stranu. Jasně, pojď. On je to přerušil. Jo, tohle prostě musí mačkat, abych mu hýbal, pojď. Zkusíme na něho přískok. Jako, trošku mu dáváme docela, ale... Je zezadu. Au. Bylo hodně hezký teďka. Jsem trošku skameněl. Au. Ježmejde. A trošku naplácáme tady. A hotovo. Dostal trošku na prdel.
To jsem předtím neměl nějaký single player story prolog. Proč ne? Doufám, že to nebude to stejné, co jsme teďka dělali. Uvidíme. A jako tady tohle u těch her je dobrý, že ten začátek je takový, že si člověk vyzkouší hnedka nějakého bosíka nebo takhle. A to se mi nejvíc líbilo vlastně u MMOčka, začátek vlastně u Guild Wars, kdy se prochází taková první lokace a hnedka v té první lokaci je obří boss, jo. A dělá se skupinově, takže to fakt jako bomba. Aha, tak nic, tady jsme, vypadá, že už jsme normálně se spavnuli ve městě nějakým. A už, já už vypadáme jako my. A zničíme jim Vánoce. Tak jsme na ostrově Telaron. A tady budeme pronásledovat tady toho foje. Jinak můžu mrknout na mapku. Pojď sem, oddal to, aha. To je celá mapa, dobře. Tak tady toho teďka moc není, jdeme pokecat. Já to budu odklikávat, doufám, že vám to nevadí, jako mě ten příběh moc, jako abych řekl pravdu, nezajímá. Abych si ho procházel. Ale pokud si chcete číst, tak řekněte, já zpomalím. Ale jsou to takový ty standardní keci o tom, co se tam děje, kdo jsou, co mám udělat a proč. Jo, podržet, Fko. A zase pokecat. Moc textu. Tak, utíkáme dál. A tady můžeme tancovat. Vyš to. No, tak co po grafické stránce říkáte na to, takhle ten začátek. Je to prostě grafika 5 let stará určitě, jo, minimálně tady ty postavičky tady okolo. Tady ten prostě má takový nevyhlazený ksichtík celý. Takže je vidět, že to jenom předělávají furt jednu hru, kterou nemají pořád dodělanou. Ale ta základní postava se mi líbí, jako jak je udělaná. To byl kontrol, že jo? Skok, to se mi bude blbě skákat tady s tím. Takže jsou tady nějaký koníci, takže mámky určitě budou. Tady nám typka jde do zdi. Aha, ten jí tleská, výborně. Jasně, zatleskej. Can I help you with something? Jaký kočár nebo co to je? Jo, tady už prodávají nějaký zboží. A jsou vlastně nějaký slampy, to nepotřebujeme k ničemu. Takže ale vypadá to tak jako, že to tady žije, takže je to zajímavý. Paráda, tebe se to líbí, Švejčíku, to jsem rád. Tohle... Trošku pivá, kámo. Tak nic. To je kočička. To nějak, kolem měl lítá racek.
Nemáme zase nějaký opilou kočku velkou, nebo medvídka, nebo co to je? Jo, jako takhle, takhle se mi to líbí, že to je takový živý. Tak, jdeme na náměstíčko, protože tady nějaká oslava. Jako tohle je spíš jak panenka, tyjo. Tak, jdem pokecat. Je škoda, že to nemají nadabovaný. Že to už dneska se tak nějak očekává, no, že by to mohlo být nadabovaný. Jo, že tady mají nějaký festival. Který tady probíhá v tom městečku. Blá. Tak. A máme druhý level. To bylo rychlý. Počkej, co je tady z té druhé strany, nebo kde to bylo? Máme jednu věc. A jak se dostaneme k té druhé, protože tohle jsem... To musí jít jako nahoru. A mě to vede sem, tak to uděláme tady. Tak ohňostroj, pěkně. Tak mám pozbírat nějaký ty orby. Předvádím se trošku. Tak, máme ještě nějaký orb. Hudba je brutální u toho. nějaká východoněmecká detektivka. No, jasný. Ještě musíme pokecat, za chvilku si tam něco semele a půjdeme do samotné hry. No, tohle vlastně dá se říct furt takový nějaký tutoriál do toho příběhu. Do toho všeho, co se tady děje. Takže my teď jim za to šéfovou. Ale budova, tady ten kostel, nebo co to je, to vypadá moc pěkně.
Jo, celý tady to náměstíčko, jakože jako modely tady mají hezky udělaný. Jsme tady v chrámu. May the white lantern illuminate your path. Jako jiný mý film, no. Je to takový jako... Dneska by člověk čekal trošku víc od toho, no, že tam kolem toho není... Já třeba... Guild Wars taky není nová hra, je to stará hra, že jo? A když po tom náměstí a všichni tam mluví, je, slyšíš, jak si tam povídají ty příběhy mezi sebou, něco se tam děje, kolikrát prostě... hlavně na začátku té hry se tam... A teďka v posledním mají tom datadisku, myslím, říkal mladý, že jsou věci, že tam posloucháš někdy a musíš se řechtat toho, jo? Vypadá to celý pěkně, tak to počkej, až ti ukážu Guild Warsíky. Protože 16. 17. Mají nějaký prequest. A já bych měl to začít hrát, kvůli tomu, že tam nemám hotových posledních pár lokací. A než budem kupat datadisk, tak bych to měl dohrát. Tak, a už tady začíná akce. Tak oslavy se jim trošku zvrtly, co? Dalšího. A tady tohle máme ještě vy tohle vymlátit. Aha, já tady nemám ty útoky ještě. Mám jiný teďka. Ah!
srdíčka, začneme srdíčka. A ty, i ty komba mám jiný teďka. To musíme všechno naučit asi. Tak, tady jsem na jedničku, tady. A tady jdem tady na toho Aizlika. Další mrtvolka. Ještě tady poslední, jsou tady dva. A přitáhnou. A to se na něj tak. Tady máme posledního, to vypadá. Ačkej, můžeme si ho přitáhnout z větší dálky, nebo skočit na něho můžeme takhle. Že tady velký škaredej. Vypadá to hustě? Jo jo, vypadá tady ten začátek je dobrý. Hele, kdyby ta hra byla celou dobu takhle. Takováhle akce, furt by se tam něco dělo. Tak bomba, ale je to MMOčko. To se táhne, musí se vyexpit. Z začátku potkáš vlky a nějaký první skřety. A dál jsem se zatím nedostal, uvidíme, třeba to bude dál super. Ale ten začátek jako je dobrý, o tom, to je fakt. U toho předtím Blesk online, tak tam to bylo jako hrozný. Tam to nešlo ani dohrát tady tohle, tady ten začátek vlastně. Takže to je vlastně nějaký úvod do hry, který je zajímavý. I ta tvorba postavy se mi líbí, tu mají zpracovanou fakt perfektně. To musím říct, že to je jako bombastický, že si s tou postavou můžete vyhrát a můžete vypadat zajímavě. Jo, tady si někdo vytvořil prostě takovouhle týpku nebo týpka, to spíš vypadá jako borec s dlouhýma vlasama. Takže hodně zajímavý. No a teď přicházíme vlastně do standardního MMOčka, takže budeme tady v nějakém světě, nějaká prvotní lokace, kde budeme dělat základní questiky, aby jsme se to naučili pořádně ovládat a rád získáme nějaké nové věci. Když se tady dá, jo, tabulátorem se tady přepínají vlastně ty menu dole, jo, takže buď tady mám vlastně možnost dělat nějaký tyhle. Blbůstky, jídlo, anebo potom poušny. A máme nějakou poštu, to musíme do banky. Nebo do pošty, vlastně do schránky. A pak tady je plno věcí, které tady vlastně jsou. Jo, je tady nějaký shop. Můžeme se podívat. Počkej, jestli se pustí ve hře. Jo. Jo, takže něco pro crazy. Jo, nějakýho mountíka, prostě nějaký věci tady dají se určitě dokoupit. Jo, tak tyhle hry je to Korea, takže tady je hlavně vlastně o tom dokupovat co nejvíc věcí prodávat a mountíky.
Zajímavý. Jo, tady na to sběrač, pro ty sběrače, co chcou prostě mít hodně obličků zajímavých, hezkých, mountíky a tak dále, tak si myslím, že tahle hra je jako bomba, jo. Když je zadarmo a je tady vlastně co dělat, tady už nic, takže se vrátíme kousek zpátky. Pak je tady nějaký oltář, jestli to čtu správně. A tady se pak bude něco asi losovat jako za ty bodíky, nevím. Jo, mám nula těch krystalů. Pak je Blast Pass, jo, takže já si můžu koupit ještě, nejenom, že si můžu nakoupit blbůstky, že si můžu nakoupit oblečky, že si můžu nakoupit nějaký prostě bonusy, ale ještě můžu mít Blast Pass, kde vlastně budu dostávat nějaký rewardy potom, jo. A nějaký defaultní a tady bude premium samozřejmě, jo, takže budeme postupně dostávat nějaký odměny, což je super, udrží vás to hry, co dostanete, ale můžete si připlatit samozřejmě. Tak, tady jsou nějaké věci jako kolem dungeonu a tak dále, co budeme procházet, jo. Paralel challenge 2 hráči, 5 hráčů. Dungeon 5 hráčů. Časově omezený. Battlefield. World Arena. Uvidíme, co nám to přinese. Tak, nějaký váleční oblečky, ale to kostým ještě nemáme, takže vlastně tady budeme mít potom nějaký skiny, které můžeme oblíkat. Union? Oh. Jo, vybrat můžu vlastně stranu, takže to něco jak New World. A nemají oranžový, sakra. A nevím, co to obnáší. Jo, tady něco. To pak dostaneme asi nějaký skill za to. No, nebudu to teďka číst. Questíky, jaký máme vlastně, takže standardní questlog. Bagel, ten vypadá takhle divně, jako prostě není graficky upravený, takže to pro mě to nepřehledný, jo, ten bago. Jo, tady je podle toho, kolik těch věcí mám a nevím, pro mě je to nepřehledný prostě. Kampaň. Jo, takže pak tady budeme moct od nějakého levelu asi začít plnit kampaň. To taky známe z různých her, takže to takový mix prostě dost her dohromady. Jo, takže tady máme nějaký splněné věci a dostaneme za to asi nějaký ty tituly. Na skilly, tady můžeme běh spit. Nemám žádný dostupný vodíky, ale tady budeme nakupovat skilly, takže si můžeme podívat vlastně co dělá, že jo. Komba. Já vám to neukazuje, ale jsou prostě další nějaký statistiky, které se vylepšují. Skilly klasy, které tam máme v tuhle chviličku, ty základní. No a pak jsou ty nějaké další prostě blbůstky, co s tím všechno budeme dokončovat, co tam děláme, crafting, reputace, prostě gilda, party. Jestli to mám na PC? No jasný, to normálně je na Steamu. Na Steamu zadarmiko. Jo. A že my teďka na začátku vlastně fakt můžeme jenom začneme dělat tady questíky a uvidíme, kam nás to dovede. Když jsme začali hrát minule, to jak i Crazy se mnou hrála, to byla ta mobilní hra, co se dala hrát, jak jsem uměl v názvu, že se to hraje samo, že člověk prostě si pobral questy a pak to zmáčkal, mohl jít od počítače, ono to lítalo i zabíjelo potvory. Tak v tomhle je to lepší, si myslím, nebo víc mě to bude bavit, protože tady člověk prostě musí mít tu interakci.
A když to vycházelo, nebo když se to začalo vytvářet tě před 10 lety, když se o tom začalo psát, jo, V4, no, tak o téhle hře já jsem se na ně těšil, jako na tuhle hru, jo, na ten Blast, protože tam měly být právě strašně moc ptákovinek, jako ti mounti, jo, takovýhle ty vylepšení různý, toho tam mělo být strašně moc, takže já jsem se opravdu na to těšil. A jsou tady na různě po mapce se ukazují jaký truhličky, taky věci a je to potřeba prostě obíhat, no. To vím jenom takhle ze začátku, že to tady je, aby jsem se k tomu vracel tady předtím s tou druhou postavou a jo, ono to je vevnitř vlastně. Víš, jde otevřít, nejde. No a pak samozřejmě tady bude nějaký crafting, takže budeme sbírat materiály a podobné věci. Říkám, jediný co, tak občas to ovládání, že klikám prostě na něco a ono to dělá úplně něco jiného. A je to ovládání nějak nastavený, ale to si člověk zvykne. A potom ten bagl, ten mi vadí hrozně jako. A to už jako někomu to může sedět, že celý tohle. Tak, potom na trohličku. A dostali jsme nějaký goldíky a... Tak, tady máme pokecat. S týpkem u polívky. Tady bychom měli tady vylečit Griffina. Počkej, ještě ne. Já myslel, že jsme s ním už dokeceli. Tak, máme jít zachránit Griffina. Ty máš ještě nainstalovaný V4, ty jo. Ale ze začátku to bylo dobrý crazy, mě to bavilo, ale to tam bylo dost lidí, protože to vyšlo. Ale pak vlastně 90% lidí odešlo, že jo. Jo, tady došláplá dyně, sakra. Jdemo tady tohle healnout. Jo, to jsou ty modrý úkoly, co tam svítí. Teď máme jít dál. A ty jsou takový prostě příběh bych řekl, ta hlavní linka. Pak jsou tady ty tyhle. A ty taky plníme. A to jsou nějaký vlastně tady hlavně, co jsem se díval, tak, že je vždycky nějaká akce tady okolo, co se prostě děje, takže teďka mám přes polívku tady pro nějakého prostě toho pracovníka, jo. Já mám vzít polívečku, ještě blíž. A mám si tady někoho vybrat prostě a dáme mu nažrat. Pojď. O, oh, super. Takže dostáváme nějaký odměny, zase čím víc měn, tak tím víc adidas. A vypadá, že jsme dostali nějaký snad tohle, jako, že budeme umět uvařit polívku. Tak, tady je mailbox. Tak dostali jsme 3 zprávy, to dostanete každej. No, takže tady jsme dostali nějaký věci. Máme tady expansion. Tak a tady máme... Taky automaticky, nevím jestli to náhodou. Máme úkoly mu to, jo. Ty maily si myslím, že můžeme normálně vymazat, takže F-ko. A nám to tam nezavazí. A teď když se teda podívám, mačkám tabulátor automaticky, takže B-čko. Jo, takže tady můžeme vlastně, zatím máme na 40 kapacitu, ukáž. Máme 4, aha, to je o jeden slot.
Takže jsme si rozšířili teďka jeden slot. Tak to Blazmobil není stejné, dostal jsem křečka jako Pětíka. No a to možná vlastně něco k tomu původnímu spíš, co měli rozjetý a aby na tom vydělali nějaký prošulky. Jo, tady u tohohle, tak to se zvědavej. A jestli se tam dostanu na 30. level. Ale chtěl bych to vyzkoušet se dostat trošku dále. Tak, tady máme nějaký odměny. Naučíme se nějaký jídlo. Jasně, počkej. Jasně. Takže to je hotový jídlo, který já teď jím. Aha, dobře. Takže tady teďka jsem všechno jídlo snědl, dobře. Ne, zase dávám tabulátor. Teď si dám ten heal. A ještě jedno Bčko. Nějaký elixir další. Jo. Jasně, tady máme nějaký další blbůstky. Budeme spíš plnit tady ze začátku questíky. Tak. U hojínku můžeme vlastně rozbít nějaký item. Jíst, prostě vařit, jo. A měnit blessing, jo. My zatím žádný ty blessingy nemáme. No blessingy nemáme. Tak, a než půjdem dál, já si odskočím. Protože tam už potom budeme muset bojovat. Já si tady stoupnu. Ať máte hezký pohled aspoň. A jdeš do toho taky? No super, tak dáme potom partu. No a na 30 tam zničíme, ne? Hele, za chviličku jsem tady, jo? Já si musím tady na chvilku vyvětrat, ale jezdí mi tady auta dost a tak to nechci mít při streamu, protože jinak se tady potím teďka jak hovado. A pustím si k tomu možná větrák, mě to tady bude potom hučet, jo? Ale za chviličku jsou zpět.
Tak jsem zpátky. Možná bude hučit větrák, tak se to se omlouvám. A moje kožený křesílko. Když se po něm budu vrtět. To když jsem se sem přestěhoval na dědinu před pár lety, to říkat radši před kolika, tak tady projelo jedno auto za hodinu, tyjo. Teď je 10 hodin a jede jedno za druhým pomalu. Já sedím na tu silnice, tak mám v tomhle smůlu, no, je to strašně stříd, když otevřu okno. Tak, zvíme scénu. Já se musím pohnout, abych měl lepší citlivost. Co tady honí, tyjo? Rikon. tady můžem těšit. Sto expo jsme za to dostali, no výborně. Tady jsme mohli zabít kozu. Ale nic z ní nedostaneme. Tady máme nějakou kýčku. A že můžeme sklízet. Jo, počkej, já tam mám nějaký wolfpack. Se musíme z těch wolfů něco získat. Já vidím, že když se nenaučím ty komba, jak spustím to kombo, tak musím mít to stejný, jak mačkám potom něco jiného. Tak to stojí. Nějakou kůži, kaš. To si budu muset zvyknout, no, ještě. Lutnem. Jo, on se zvednul. Tak, to máme, počkej, mi něco padlo. Počkej, mažu odsud pryč teďka. Tak, Bčko, co nám to padlo? Máme nějaký mascisko. Kůže, to jsme natěžili. A equip, tohle jsme dostali. A to je jako Dčková kvalita, jo? A už nemůžu equipnout. Jo, třetího levelu až. Takže musím udělat třetí level a pak to můžeme equipnout. Tak, proběhneme tady k tomu úkolu, jdeme se počkat, tady jsme mohli ještě něco natěžit, ne? Na začátku musíme těžit všechno, všechno berem. Mě teda hodně zajímá crafting, protože to mám z těchto her nejradši, takže... Určitě vyzkoušáme. Počkej, jak se tam dostanu? Jo, jo, control. Hop, kontrolem skáču, tak. Jasné. Druhlička. Takže už těžit nebudem, nevím kolik nám, kolik uneseme báglem, ale tu truhličku si určitě vezmem. Tak. Asi jsme něco dostali, hlavně expíky. Tady se maká na poli, tyjo. Já myslím, že ti tady nic neporoste, kamaráde.
Tak, nás to ale vede semka. Takže questíky nás navádí krásně, je to super. Jo, tady máme nějakýho Giovanniho. My jsme zase dostali nějaký další věci. Počkej, co to bylo Gčko? Ne, to nevím, proč mě to ukázalo, že mám, já jsem myslel, že mám zmáčknout Gčko. Tak, proklikáme ten úkol. Tak, tady. I see your strength. Koukám, mě chvilku dropoval tady internet. No, příští týden nevím, jak to bude se streamama, ale vlastně já se teď snažím psat program streamu na celý týden, vždycky v pondělí na Discordu. A příští týden nevím, jak to bude, kvůli tomu, že mě příští týden budou dělat nový internet. Přecházím na 60 GHz anténu. A asi to zabere den, ale já doufám, že to pojede potom. Většinou, když jsou tady ty změny prostě s internetem, tak je to takový, že se to pak musí ladit, z toho mám docela obavy, no. Tak, u těch questů mě vadí, že to musím prostě pročítat. Ale chápu to, že dělali příběh, tak je dobrý si ho pročíst. Tak, my se mrknem teda... Počkej, kde mám sebe svůj level? Co je Z-ko nahoře, co to je? Channel 3, jo, takže já si můžu změnit channel. Abych byl na jiném channelu, jasný. Ještě jsem chtěl Bčko. Equip. Kde mám svou postavu? Já jsem buď slepej, dole mám, jo, dole mám level 2. Ještě nějaký informace o své postavě. Tak, počkej. Taky nic. Nevím, jak to... Je, já jsem tady nedostal tohle, já jsem z toho... z té pošty dostal vlastně pro tu první postavu, jsem dostal mounta hnedka. Tady ne, sakra. Asi si budem pak muset nějakýho koupit. Tak, tady se nic neděje. Telepost. Když se mám teďka post... Ale jo, tady mám pokecat. I'm going to leave this place someday. Použít, co to udělá? A teďka můžeme portovat po mapě, aha.
Jasný, takže se budeme moct portovat tady přes ty teleposty. Super. Jdeme do nové oblasti. Ohniště se aktivovalo a tady máme tu uhličku někde. Artefakt nějaký. Jak to proklikne vždycky strašně rychle. Jo, tady nějaká potvůrka. Ukáž. Naměříme si ho. Dobře, jsem tam neskočil v pravou chvíli. Au, au, au. Trošku couvneme. Jdeme do za. Au. Tak, máme třetí level. Když tam vždycky píše Gčko, ale... Jako, jestli mám hledat guildu, proč? A, se spavnulo znova, takže já co mizím. Tady máme tu uhličku a podíváme se na to, co teda můžeme na sebe navlíknout, tady je. Takže Bčko. Tak, nevím, jestli si to musíme vybrat, nebo dostaneme všechny tři věci. Nějaký soul crystal, to dostaneme asi všechno. Něco pro vaření. Takže, když se budeme na equipment. Máme dvě rukavičky. Defense. Tyhle mají lepší defense, 48. A lepší gear score. A jsou teda horší kvalita, ale... Jako ty zelený. Já si dělám, kde je napsaný. Crusader Berserker. Gear score 5. Takže necháme si tady tyhle, no. Počkej, jak, kde vidíme, jestli je to mám oblíklý nebo ne? Počkej, co do mě utočí? Au! Umři. Na druhou stranu se otoč. Tak šop, šop, umři už. Tak co, nic z něho nepadne, tak já se schovám sem teďka, můžeme znova prohlížet ten baťužek. Tak, máme tady ten opasek,
Já jsem nepochopil, jestli už ho máme. Fcam option. Počkej, já jsem furt v kombatu. Jo, až schovám ten... Počkej, já tady mám nějaký úkol, tak ho vezmem zase. Jasně, jasně, prostě to tady pozabíme všechno. Tak musíme ho zabít ještě jedno, až se objeví. A co to tady je? Co vrčíš? Musím opatrně. Máme málo života teďka. Jsme somráčení. Au. Tak, očekáme, tady se nějak řve. Aha. Jak se furt skáče, tyjo. Au. Do toho se tady přidali ještě další vlci. Tak, vlka jsme zabili. Tak si vezmeme z něho ještě jednu odměnu. Máme zase ty stejný asi tyhle. Jo, tady gečkem prostě equip. Ach, tady mě to padá do toho. No, tohle bychom měli mít hotový. Takže můžeme odklikat. Jo, tady co si vybereme nějakou odměnu. Kritikál. Tak dáme si třeba tohle. OK. No já teď potřebuji, abych se zbavil toho, že jsem v otoku. Nechci, už. Tak teďka můžeme jít konečně do toho do bágu. Tak, máme tady tenhle pásek. A teď jsem si ho dal na sebe, Ečko ta máma. A už ho máme tady, já jsem blbě v trávě. Dobře, tak zkusíme vylézt tady z trávy, takhle. Otoč se na sluníčko, ať vidíme, takhle. Tak, výborně. Tak. Secondary weapon. To teda nevím, jak to používá. Česta. To máme na sobě. Kaloty máme na sobě. Bot, počkej.
To máme na sobě, boty na sobě nemáme, takže ty si můžeme nasadit a už máme konečně trošku víc brněníčka. A rukavice máme dokonce troje, jo? Takže to jsou ale stejný. Nevím, jestli bude lepší je tohle. Tak. Já jsem je zničil, nevím, jestli za ně něco dostanu. Uvidíme, jestli pak půjdu prodat. Nasadíme si tyhle. Jsou jako lepší. Ramena. Jasné. Opasek máme a tady už nic není. Máme 11 ze 41. Můžeme si dát na sebe nějaký elixíry nebo něco takového. Je to na 30 minut, nějaký buffík. Takže si ho klidně na sebe dáme. A ať jsme dobří, ne? Kde se tady? A ty nám to ukazuje, co můžeme sbírat. Tak, tady ještě jedna truhlička. Tak, počkej, musíme si vylézt ven. Tak, kudy teď vylezem nahoru? Oběhneme to zase. Tady jsou schody. Tak, tady máme přímo nějaký úkol. Jedou po mně. A já nemám žádný život, ale počkat. Já jsem si nějaký vyhýlovat prvně, že jo? Pojďte. Šup. Po jednom se zbavíme. Jsme potřebovali nějakou lepší zbraň, tyjo, tady mu moc neberem. Tohle vyřešíme. Excuse me. No, nebudu to zdržovat těma textama, odklikáme. Tak, tohle bychom měli mít hotový. Čočka, k ním nepůjdu. Tady mám něco sbírat teďka. Au. To bylo co? Jo, do mě něco buší, já nevím vůbec co. Počkej, tady ten úkol máme hotový. Takže to nebude vzdát. A mě se svázal, kdo po mně tohle kouzlí? To je něco neviditelného. Co to je? Já nic nevidím totiž. Tady něco neviditelného. Vůbec nevím, co, po čem tady jako jdu. Oni se mnou bojujou. Oni se... Tak to je brutalita. Oni jsou asi naspamrovaní pod zemí, ne? Prostě pod texturou. Stihnu to?
Nestihnu, furt je tady někdo. Tak, tady bude nikoho nebuším teďka, tak to zkusím otočit. Ježiš, kde je? A teď? Odklikat rychle. Tak, tohle máme hotový. Nemáme ten úkol dole, tam máme dole asi na cestě, tak zkusíme k němu tady přeskočit. Ty už naštěstí vidíme. No, nechci umřít. Tak, mizím pryč od nich. Tady ten úkon vezmem. A z nás tam... Strela je tady. Level 3. Nás tam pošle znova. To byl duch, to bylo rozbitý. To bylo pod texturou, víš. Tak, teďka máme tam pro ty brambory ještě, já se musím healnout nějaké. Dá se jinak healovat než tím? Nějakým jídlem možná. Počkej, máme tady nějaký emoty. Tady jsou, jo, tady F2. Tak, půjde to rychleji, tak jak to bývá standardně, když si sedneš, že by to mělo jít rychleji doléčit. A vypadá, že ne. Tak dáme si nějaký jídlo a to nás trošku léčí, no. Jo, tady ty máme zabít teďka. Tak jdeme na ně. Tak. To jsme zabít nemuseli. A teď máme dalšího. Dobře, toho máme. A já to mám hotový. Tak máme jít dál, takže tady můžeme opustit. Počkej, já si je nějak označím, tak ne. Toho prostředního prosím. Tak nic, no. Já mám označil a stejně útočím jinam potom. Když jsem si ho vybral, jako zaměřil. Tak, výborně. A nic z nich nevypadlo. A, co tady máme? Tady mám někde tu uhlíčku. Já chci prvně truhličku. A, tady. Zvuky zrušení, počkej. Privátní, jasně, to máme. Jsme dostali rozšíření zase na baťužek, co jsem se nedíval, sakra. Bčko. Jasně, to bereme hnedka, už máme 42, no super. A tady jsme něco dostali. Já z toho nepoznám prostě, co mám novýho, co ne, jo. Jo, helmu jsem dostal.
Tak, máme tady helmičku. Čekaj, tady máme ještě něco dělat dole. Jak jste najednou objevili ty postavičky. Co tu mám dělat? Dvojka. Aj, mám pomáhat. Jasně, to spravíme tady, ne? Dečko? Mačky, dečko. Ano. To jsme jim pomohli, jako? Nebo co? Ještě z druhé strany, jo? Ačko? Musím to rychleji, než to dojde do konce, tam ten hajzlík. Co dál? Z druhé strany zase? A už to stojí. No nádhera. Jsme opravili vozíček. No a dostali jsme nějaký XPčka zase, dvoje různý XPčka. A 160 goldíků nějaký. Nádhera. A máme jít dál, ne? Jdem k trojice. To nám odstartovala nějaká kampaň, vůbec netuším, co to je, sakra. Tak, ten má taky pěkný úsměv. A účest taky. Jak se tady teďka mám dělat? Jo, tady dostaneme nějaký, jo, tady si můžeme asi koupit nějakého toho peta. Tak mi ho ukáž. Takže můžeme si nakoupit prvního peta. Máme 63 tisíc už. Ty jo. Takhle jo. Čuně si můžeme koupit za 75 tisíc. To jsem vás nepochopil, ale máme tady nějakou pas na speciální rare monstra. Tak, tady máme zavolat gazelu, krokodýla, bla bla bla. Jo, to je jenom na 30 minut. Tak, pak on může mít vlka, prase, anebo jelínka. A nebo koníka samozřejmě, za tisícovku. Já bych skočil tohle, ne? To vypadá srandovně. Space? Space? Teď jich mám 60 tisíc. Jo, to je nějaký zašedlý? Co tady tohle? Elixir, crafting materiál, já jsem to moc nepochopil. Počkej, tabulátor. Jo, tady máme charakter info. Ale proč si nemůžu koupit tady toho koníka nebo něco? Jo, takhle. Co je tohle? Za 60 tisíc takhle.
Můžeme vylepšit a budeme mít za 40. Asi necháme zatím tohle, ne? Prostě nebudeme to řešit. Takže teďka bychom měli mít Mountíka. Nebo ne? Počkej. Bčko. Máme ho tady. A máme ve stáji novýho toho. If you have any questions, please don't hesitate to ask. Co mám teďka dělat? Jak si ho zavolám? Já myslím, že ho budu mít u sebe automaticky. Takže X-kem bych ho měl zavolat. To je taky nemám. Tak znovu Bčko. Tady nic. Já vůbec netuším, jak... Moje mapa. To by mohlo být na sesko, to by nebude, že jo? No? To nebude nic. B? Taky nic. V? Co? Já se čekám, tady pouštíme. Můžu měnit, nebo se tady můžeme dívat zatím? Tady s tím, jo, tady se mi odemíkají na dalším levelu, jasný. Ale já vůbec netuším, co mám udělat teďka s tím mountem tady. Jestli teda s ním mám něco, tady jsem si ho koupil. Koupil jsem si tady za prachy a nemůžu ho najít. A on mi psal, že někde ve stáji, že jo? Dobře, jdem dál, prdíme na něj zatím. Wow, ten už má pěknou sekirku, divé. A on zmizel. Tady je. Oproti mě teda. Asi tam expil na tom vlkovi díl, nebo já nevím. No, myslím si, že ne, protože to byla pištělka jako na 30 minut nebo něco. Tak, vezmeme úkol. Odklikáme, dokud se tady něco bojuje. To je zventru. Vlastně jsme v přístavu, super. Tak vezmeme tu roličku. Struktury, běžit můžeme. No tak tady jsou potom nějaký návody teda. Tam, umři. Tak se tam na někoho portne, ne? Musím být blíž, abych si ho mohl zavolat. Tady umírá všecka.
s ním jdeme ještě pokecat. Dobře, tak zase mám přerušeno. Okej, okej. Teď máme zabít ty hajzlíky, teprve. To máme jako hotovo, jo? Dobře. Jsme teda vyčistili takhle rychle. A nám tleská. Aby ne, že? Blá, blá, blá. Děkuji. Není zač. Hnedka tady máme pro nás další úkol nějaký. Tak, kam to co vede? Teď jsme přístavu, my jsme teda měli jít semka spíš teďka na druhou stranu. Jo, tak jdem... Tudy, jo, no, to ukazuje šipka na zemi, že jo. Tady máme nějakýho prodejce. Ukaž mi zboží. Regenerace. A tak dále, tak dále. Asi budem pak muset tady začít něco nakupovat, ale zatím myslím tohle máme zrovna. Jo, počkej, sell. A já bych prodal tohle. Za nula? Počkej, já ti to mám jako koupit za nula, prodat? No tak to v žádném případě. To radši rozbiju. Tak, tady máme nějakou stanici. A já teď jako z toho můžu... Když budu mít nějaký kitky, tak z toho můžu něco vyrobit. Nemám materiál, nemám. Tak asi až nazbíráme nějaký matroš potom. Tak, tady si máme... Určitě všechno na tohle, takže to máme aktivováno. A jdeme do vody. Protože tam je co? Truhlička. Jo, tady se naučíme možná chytit ryby, ne? Nic. Hop. Šup. Vyskoč, kontrol. Tak, mám ji nahoru tady a jdeme zase potom po stopách. Ještě mám zase úkol, sakra. Ježiš, tady je malý ten pejsánek. Děje se něco nebo se neděje? Mě to jako dělá tady záběry okolo, on hraje. A co zas pryč? Nějakým to blbne, trošku. Great song. Thank you. Song of Puppy. Počkej, pokecáme ještě jednou. Už tam nic není.
A s pupíkem nemůžem nic dělat asi, no. Ačkej, dvojka. Já tady dělám truhlička, jdem prvně vybrat tu truhličku. Tak. A pak ve vodě je další asi. To už tady chytá, ty level 13. A kontrol. A myslím, že nějaký pet a tam si hraje děcko ve kři. Dělá to něco? Je to ukaz ze zmáčky F-ko, abych zapalil oheň. Já nebo asi sirky. How's it going, pal? To je ošklivý zvířátko. A tak to, tohle, že by byl Fisherman. Tak, mám tady dva úkoly. Hele, nevím, jak dlouho vydržím, protože se mi tak nějak jako plete už jazyk. Normálně padla na mě uneva. Přece jenom v 6 ráno jsem stával a do 5 jsem pracoval. Dneska jsem neměl čas na nic jiného, než na, fakt na práci. A byl jsem z toho docela unavený. Zítra to budu mít volnější, takže zítra odpoledne snad pustím i tady s tímhle streameček. Na chvilku. A posuneme se trošku dál, no. Počkej, já si jenom pokecám, prostě mám hotovo, jo? Dobře. Jako jdem do nějakého městečka, tady se něco bude dít určitě. Tohle asi není truhlička jen tak na otevření, že? Až? Dokumenty, tady jsme našli nějaký, výborně, co ta truhlička teda, ta nic. Tady se stojí fronta normálně, jdem se předběhnout. I'm on duty now. Tak mě pust dovnitř, ne? Já jsem chtěl tam jako do toho, do města. Jasně, že musím ještě něco udělat, aby nás pustil. Ještě tady nástěnka. Aha, tak nic. Jo, tak my jdeme do města s jinou cestou. No, tady je to bez fronty. Co tady dělají? Hážou po něm. Jo, my jdeme teď jako pracovat asi, ne? Jasně, asi budeme tady nosit ty... ryby dovnitř. Ale co to je tady? Že to má někdo v ruce? No to chodí. Ale jestli je to jako... Option. Channel setting. Grafika.
60 FPS. Co jsem si nastavil? Hele. Very high. High. Jo, view distance. Takže bych měl vidět daleko. Jo, je tam asi ještě very high, ale to už nastavit nebudu. Anti-aliasing. High. Tohle nemůže nikdo říct, že to je nastavení grafikou. Ty lidi tady prostě nejsou vidět, oni se tady vznáší o bedinky. Zpět zvenku, no super. Jak je venku. Dneska jsem čekal, že bude vedro, abych se mohl užít v bazénu a ono nic. Tak. Oh, pila. Ahoj, děvče. Tak se uvidíme později. Tak jsme ve městě. Chladno je u vás, jo? Co je tohle? Já jsem se to nestihl přečíst. Použít. Aha, tak to mám jenom... Že se tady můžeme zase portovat, dobrý. Ale tak po chvilce. Jo, je to jako divoký takový, no tady ty chyby, ale na to, že to vyvíjí tak strašně dlouho. Já schválně si najdu, počkej, já si najdu nějaký tady článek k tomu. Počkej, tohle nemůžu. Já jsem říkal, když jsem hrál ten Bliss online, že to nikdy nepustím už, ale... Fakt jsem se na to, když jsem viděl první videa z toho, tak jsem se na to moc těšil. Tak. Nějaký informace tady, jo? Přeloženo z angličtiny, dokonce se to přeložilo automaticky. Masivní multiplayerová online hra na hrdiny vyvinutá Round Studio a publikovaná společností Bandai Namco na PlayStation Xbox v roce 2020. Jde o restart Bliss Online, podobně používá Unleashed obchodní model free to play. A víc tady k tomu není napsaný, jo? Protože ten Bliss byl v roce 2018. Nějaký víc informace tady. Aha. No, tak tady na Games.cz. To jsem chtěl recenzi. Bezkom to nepůjde. To jsou ale video, články tady. Ale to je z roku 2019. A píšu jako, že to má hlavně hezkou grafiku, no. A je to 2 roky později. No. Ale já jsem rád, že to vyšlo, protože tuhle hru fakt jsem na ni čekal dlouho. A zkoušel jsem Bliss online a to stalo fakt za prd. U téhle hry je to o hodně lepší. Já mám problémy s tím buglem, mám problémy s ovládáním jako takovým. To, jednou to kliká, jednou to nekliká. Ale to je tím, že oni dělají prostě, že to je i pro konzole a oni to mají prostě tohle většinou. Ty firmy prostě zmrví, jo. Oni jsou zvyklí tak, jak asi v Americe, tak jestli i v té Asii spíš lidi hrajou prostě na konzolích, netuším, jo. Takže tohle je tam trošku zmrvený a pak tady ty věci grafický, jakože tady útočí na vás něco, co tam není a litají tady bedinky, je to zajímavý, no. Je to fakt zajímavý. No tak to není tak starý, 2018 byl
release toho Bliss Online, ale tam musíš počítat s tím, že tam byl nějaký ten vývoj, byla tam nějaká beta a takovýhle, to bylo docela dlouho, myslím, v předběžném přístupu. Jo, takže... Outfit designer. No, nazdár, děvče. Počkej, co jako tady dělám? A já nevím, co mám tady dělat. Skrýt, outfit, počkej. Rukavice, dobře, dáme helmu, počkej. A teď žádný prostě, ale svítí jako bílé, že na to můžu kliknout, že jo? Počkej, Z-ko. To nic nedělá. Space. Jo, tak ono se tam nic nenabízí, no. Dobře. I've got some good stuff here. Jasně, nekecej, ukaž mi, co máš. Tak, jo, poušný, výborně. Co máš ty tady? Jídlo. Dobře. Tokeny. Monster Hunter. Are you window shopping or are you actually going to buy something? Jo, tak za tohle si pak můžu kupovat nějaké věci. Bedinky, nějaké kartičky tady. Budeme muset pochopit vlastně, co tady v té hře všechno se dělá. Takže to bude chviličku trvat, než se do toho dostanu. Nějakou hezkou sochu. No tak zajímavý, zajímavý. Ale já se asi pro dnešek rozloučím. Protože se mi fakt otvírá huba. Dívej se, crazy. Viděla z toho mautíka? Tak doufám, že si to stáhneš. Aspoň na těch pár dnů, co to budeme tady zkoušet. Budeš mít králička. Tak jo, tak se mějte zatím hezky a díky, že jste přišli se podívat vlastně, jak ta hra vypadá, jak se tvoří postava, jaký je začátek. Myslím si, že na to, že všichni od toho čekali, nebo aspoň já jsem od toho čekal, jak to bude špatný, tak to zase až tak špatný není. Spadá to do takové té kategorie, prostě neurazí. A víc tomu asi nebudu v tuhle chviličku říkat. Protože jsem toho odehrál strašně málo, takže nevím, jak to funguje dál. Uvidím, no, jak to bude pokračovat. Ale postavička se mi líbí, kterou jsem si vytvořil. Některé věci jsou tam fakt zajímavé a uvidíme, co tam najdem. Budeme radši hledat takové ty věci, které jsou fajn, než ty špatné. Mějte se moc hezky. Já doufám, že se teda uvidíme zítra. Jak se tady budu tohle večer, tady určitě zítra nebudu, to mám program s manželkou, takže to se budu věnovat doma tady nějakým věcem. A vy mějte pěknou noc a zítra pěkný den, užívejte si sluníčka, zítra má být skoro 30 stupňů nebo co. A zatím čau, kdyby něco, tak na Discordu napište. Čau.